Tak, zdravíčko lidi, já vás vítám u mého prvního informativního videa, ve kterém vám chci říct jakoby shrnutí, ale hlavně vám chci poděkovat všem mým odběratelům a všem mým divákům, kteří se na mě pravidelně aspoň koukají. A chtěl bych vám v tom krátkém videu říct teda několik slov. Takže za prvý budu pokračovat v Let's Playích, protože teda ohlas je dobrý a jsem tedy rád, že mi občas někdo napíše, že se mu to líbilo nebo mi dá líbím se a tak, takže určitě v Let's Play budou takový, jaký jsou, možná lepší, protože se stále učím. A taky vám chci ukázat jedno zajímavé video, na které se podívejte teď. Pro dobrou úrodu musíš pohnojit zemi hovnem. Z hovna pak vyroste tráva, plevela zelenina, kterou jíme my i zvířata. Zvířata nám dávají maso, mlíko a tak dále. A my to všechno zpracujeme. Na co? Na hovno. Tohle bylo takový video, srandovní, určitě koukněte na celý. Další věc, co vám chci říct, je nové logo, které jsem právě hodil na YouTubečko. Vypadá takhle skromně, jo, je to opravdu jenom takový skromný, protože ten čertík nebyl originál, nebyl to můj výtvor a chtěl jsem teda si vytvořit něco vlastního. Takže to je ono, je to jako nic moc, no, já vím. Dále bych chtěl vám říct, že všechno čtu, všechny komentáře, všechno čtu, všechny zprávy, na všechny zprávy odepíšu, na komentáře bohužel na všechny neodepíšu, protože to nesmím mají hrozně moc, jo? Takže asi tak. Další teda bych vám teda chtěl ještě jednou poděkovat za ty odběry a za to, že jste to teda se mnou vydrželi, začátky teda byly hrozný, já vím. Teď už to bude snad čím dál tím líp, člověk si prostě musí zvyknout, že ano. Takže asi tak, no. Doufám, že to bude lepší, snad jo, dostanu nějaký lepší vybavení, třeba nějaký mikrofon koupím lepší a tak, tak to bude snad OK. Taky, když už jsme u tohle video, bych chtěl strašně moc poděkovat hráči do Banana Gamer, který mi ochotně vždycky pomohl a ochotně odepsal, takže mu hrozně moc děkuju. Tímto, ještě osobně jako takhle. Taky bych chtěl teda poděkovat Viřidovi, který mi hodně pomohl vlastně tím, že můžu natáčet. Vlastně mi pomohl zajistit si fraps. Takže asi tak, no. Takže já se s váma loučím. Všem vám ještě jednou moc děkuju. A brzy teda nashledanou u nějakého Let's Playe. Nové hry, jako třeba Call of Duty Modern Warfare 3 nebo Battlefield 3, já nevím, mám v plánu i Assassin's Creed, jo, ten novej teď, Revenation nebo co to je, já teď vůbec nevím. Všechno zahrajem, nebojte se. Takže asi tak, loučím se s váma a ještě jednou strašnou muziku. Ahoj.